Ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího dílu z mého Minecraftu, z mého Let's Play, z mého království. A dneska, jak můžete poznat podle názvu videa, začneme stavět hrad. Ale ještě předtím bych vám chtěl všem, co jste dorazili na 4Fans, hrozně moc poděkovat, protože to byla úžasná akce, hrozně mě to bavilo a myslím si, že i vás, byli jste fakt skvělí. Myslím si, že akce se fakt povedla a musím říct, že to byla asi jedna z nejlepších akcí, jakou jsem podobnou takovouhle zažil. Bylo to fakt super. Doufám, že bude už jenom víc takovýchhle akcí. A dostal jsem i nějaký dárečky, za který moc děkuju fanouškům a faninkám. A těším se zase na další akci a těšil jsem se na natáčení, těšil jsem se na to, až zase splním třeba nějaký úkoly z toho, co jste mi říkali osobně na tom 4Fans, takže super. A jedna z věcí, kterou mi tam lidi dost často říkali, je, že už se nemůžou dočkat mýho hradu, takže je to tady a já konečně půjdu položit základy hradu. Já už jsem s tím chtěl trošku začít, pak jsem si rozmyslel, že bych vlastně to mohl jakoby prostřihama nějak vám aspoň ukázat. Každopádně, co jste neviděli, tak jsem si udělal tuto lopatu s efficiency 5, kterou jsem si udělal pomocí toho, že jsem spojil dvě lopaty dohromady. A ta helma, co je tady, jak jste psali všichni do komentářů, že je givnutá, tak není, pro boha. Přísahám na co chcete, že tuhle helmu, a moje máma je mi svědkem, tak tuhle helmu jsem opravdu naenchantoval a hnedka takhle, nemusel jsem ani spojovat dvě helmy dohromady, opravdu to šlo. Takže ti, co psali, že je givnutá, tak to není pravda. Jinak nahoře už jsem si vylepšil ten beacon, co tam je. Takže teďka, když se tam k němu přiblížím. Ukáž, hop. O, teď jsem to přehodil. O, to jsem hodně přehodil. Tak ať neumřeme zase. Tak, když se k němu přiblížím, nemusím stát úplně ani tak blízko, ale dává mi haste 2 a já vám ukážu ale proč, protože vlastně já jsem si tady nastavil, že chci haste 2, má to vlastně 1, 2, 3, 4 patra. Musel jsem použít i emeraldy, i jo, tady jsem si takhle vyskládal diamantový bloky, které mi zbyly v inventáři a už nemám žádný jiný diamanty, než ty jsou tady. I gold bloky, i iron bloky, všechny, prostě budu muset potom jít těžit a natěžit si to. A tady už jsem si udělal jakoby základ toho, kde bude první věž. Bude to vypadat stejně, jako to vypadalo v tom livestreamu, vlastně ve kterém jsem ten hrad už ukazoval, mám ho postavený v kreativu. A já teďka tady postavím vlastně, tady bude někde, tady je myslím vchod. Jo, tady je vchod. A já tady pak postavím takhle druhý patro, respektive celou tu věž a budu to stavět do výšky a bude to úplně obrovská věž tady a tady takhle bude brána jakoby a tady bude druhá věž a tady budu takhle odtuč, povedu takhle taková cesta jakoby dolů, ale já to nebudu všechno natáčet, nemůžu teďka dělat všechno tady takhle na kameře, protože prostě bych to asi ani nezvládl natočit, protože se budu muset pořád dívat do toho kreativu, abych to měl fakt, aby to fakt sedělo, aby to bylo přesný. A já tady střiha takhle stoupnu, udělám menší střih a vy uvidíte aspoň, jak jsem srovnal ten terén a udělal tam základy pro další věž, nevím, kolik toho stínu postavit, kolik toho mám, udělám a co všechno tam bude chybět a co tam nebude chybět. Pak samozřejmě jednu z těch věží nebo jednu věž si určitě postavíme v Let's Play, abyste viděli, jak se staví a co jsem tam všechno vymyslel a jak to mám všechno v plánu. Tak jo! Tak jo, já si myslím, že jedna věž už je hotová. Ten střih, co jste viděli, tak pro vás to bylo mrknutí oka, ale pro mě uběhlo několik dní, myslím, že dokonce i týden. A během té doby jsem měl i livestream, který se můžete určitě podívat, je záznam na YouTube. A pak byly další livestreamy na Twitchi, jak z Fifi, tak z dalších her. Jinak, dalo to dost práce, ta věž už je hotová, já bych vám ji chtěl ukázat všem, co jste neviděli ten livestream, kde jsem ji ukazoval a kde jsem vám ukazoval vlastně celý ten hrad. Tak tady takhle je brána, kde vlastně tohle celý budu muset ještě probourat, tam vlastně bude vnitřek toho hradu, tady všude takhle zatím bude vnitřek hradu a bude to ještě dost náročný a složitý, než se to probourá. Ale co je důležitý, takže tahle ta věž už stojí. Jsou tady schody, které vedou takhle nahoru do takového, na takový balkónek, jakoby, ze kterého se pak budu moc krásně dívat na své království, to bude určitě super.
a potom vedou takhle nahoru ještě výš, tady bude ochos, to tady teďka jenom takhle připraví naznačený, ale takhle tady povede ochos okolo celých, vlastně celé té skály takhle ohraničený, tak to bude, myslím si, že to bude fajn, že se tak bude dát tady chodit a bude to, bude výhled zase na tamtu, na tamhle tu stranu, kde máme řeku a kde máme přehradu. Potom vlastně tady takhle se dá jít nahoru, bude se dát přijít do té druhé věže, která ještě není postavená, a bude se dát tady zase takhle dívat dolů, s tím, že tady takhle to povede, teď si nejsem úplně jistý, ale myslím, že tady povedou ještě schody takhle nahoru. Tak, tady takhle do dalšího patra, tady vidím, že mě chybí mříže, ale já je nemám u sebe, a jo. A tady takhle je úplně na vrchol, kde vlastně bude, bude pak další patro ještě. Zatím je takhle rozestavěný, už by to ale mělo sedět s tím, že tady ještě je poslední jakoby horní most, nebo takový přemostění mezi věžema, a tady se dá takhle vylézt úplně na vrchol té věže, kde se dá takhle vlastně podívat dolů. A je tady pěkný výhled, je to vlastně výš, než jsou ty kopce, ale zároveň tady, kde je ten beacon, tak potom bude ještě jedna věž, která bude stejně vysoká, jako je tahle, takže určitě tady bude ještě větší a větší výhled, tady bude taky potom ještě jedna věž, už to mám v kreativu nějak rozvržený. Doufám, že se vám to takhle líbí. A co jsem chtěl udělat, tak bylo to, že jsem si chtěl postavit tu druhou věž teďka s váma, ale já jsem stavil tu jednu a ta mi bohatě stačila. Fakt to dalo práce, neříkám, že celý týden jsem stavěl, to ne, ale po večer, když jsem se nudil, tak jsem ji prostě stavěl. A je to hodně náročný, ploty daný, ty fence, tak vlastně je potřeba to fakt přemýšlet nad tím, počítat to, furt to porovnávat s tím kreativem. Takže jsem vám takhle ukázal a my teďka společně zkusíme udělat nějaký schody nebo nějakou cestu tady k tomu hradu, protože teďka furt je to takový, že mi tam hrozně blbě chodí a musím se portovat pomocí Enderperel. Ale já bych chtěl, aby to bylo prostě jednodušší, takže bohužel lavečko, musím tě zničit. Tak. A tohle musím asi taky odkopat. Jak já to mám udělaný? Jo. Rozumím, takže já to mám udělaný tímhle způsobem. To znamená, že já tady si takhle trošku prokopnu. Takhle. Tak, dám si, mám tady ty bloky, jo, super, já jsem si je už udělal, tak to je paráda. A můžu tady takhle tím pádem to udělat tímto způsobem. Takhle. A takhle bych to asi stavil. Stejně jako to mám tady ty schody, asi budu dělat tady tím stylem. S tím, že jsem si říkal, že by tady mohly být větší mezery, třeba že by ty schody mohly být takhle raz, dva a pak až ještě budu kopat hrozně rychle tady s tím efficiency 5 tam mám. Efficiency 5 a ještě haste 2, tak to budu kopat hrozně rychle, až moc podle mě. Já si myslím, že bych to mohl dělat takhle po třech. Tak, aby tady byly takhle tři a jako by čtvrtý a byl schod nahoru. S tím, že další bude zase pokračovat takhle. To si myslím, že není špatný nápad. Hlavně abych, jo, mám to dobře. Protože já bych potom chtěl udělat nějaký zahrady nebo nějaký baráčky tam a líp se mi s tím bude pracovat, snad. Uvidíme, třeba to budu muset předělávat. Tak. Hrozně blbě se s tím pracuje, s tou lopatou, která je takhle rychlá. Ale zase, když potřebuji něco rychle zničit, tak je to super. Je to paráda. Hrál jsem hodně za kamerou, to je pravda, a i jsem se snažil dělat livestreamy, budu se snažit je dělat častěji a častěji, teďka poslední dobou mě to fakt baví a hlavně i vás to baví, takže se máte na co těšit, tři, a určitě nezapomeňte sledovat jak můj Facebook, tak Twitch, kde občas vysílám i z nějakých jiných her, než jenom z Minecraftu, raz, dva, tři. Tak, takže by to potřebovali, ale víš, aby to bylo. Tak já pak udělám tři schody, jo. Já udělám takhle, ještě tady to, ještě to zvládne. Musím se říct podle tady toho levýho okraje. Ten pravý jde vždycky tady skrouhnout trošku, ale ten levej tady blbě budu přidělávat. Takže tady už bychom mohli udělat něco jako prudký stoupání, jako něco tímhle stylem možná. To znamená, Takhle. Tak.
Tady uděláme takhle. Uměle to tady takhle zvětšíme. Pak se to bude stejně když tak měnit. Jo. Tady to taky potřeba takhle dodat. Ať to má ten tvar, ať to má furt tu... tady to je pokrý pro vybez, tak to poznám, tady ta díra. To je určitě pokrý pro nějakým. Tak, takhle. Takhle, tady to správně, tohle sedí. Jo. To je dobře. A nevím, jestli tady tohle neudělám. Takhle. Tak, jo. OK. Tak. To taky nevím, jestli úplně dobře tady tohle. Mně se mi to pak líbilo, jak se tady bude chodit. Tak tady jsem si dát jakoby vyběhnout nahoru. OK, super, tak to jde. A teďka, zase, že bych dal ty tři, jo, teď tady dám, určitě teďka dám. Raz, dva, tři. A vlastně tady už bude poslední, takhle. Dva, tři. Tak. To si jim dám tady. Raz, dva, tři. Tak. Takhle. S tím, že já to musím teda ale ještě zvětšit, jasně, protože tady to musí být takhle. Tak. Jo. To je ono. Tady je zase nějaká díra po creeperovi, to tady určitě nebyla vygenerovaná. Takže tu zahážeme, jestli máme dost hlíny, snad jo. Ono se to nezdá, tady ty díry po těch creeperech jsou dost nepříjemný potom. Dost blbě se zahazují a dost blbě se s tím potom pracuje. Tak. Tak. Teď bych zase udělal ty tři. Ať to tady máme. Raz, dva, tři, čtyři. Takhle, raz, dva, tři, tak. Raz, dva, tři. Takhle. Hop. No, je to hodně toho stavění. Když to chci mít hotový ten hrát, fakt, já jsem říkal, že bych to chtěl mít do 50. dílu, to jsem jaksi nestihl, tak snad to stihnu do toho 60. postavit, tak aby se v tom hradu dalo bydlet, aby tam už bylo opravdu všechno, co potřebuji k přežití. No a teďka jak teda? Takhle to bude takový pomalejší, to je docela dobrý, tady se takhle to. Jo, tohle je docela pěkný, tak, tady je to takový rychlejší, a tady zase tak, a tady bych zase dal rychlejší, klidně to stoupání, takže tady to udělám. Takhle. Tak. Jo. Takhle. OK. A to musím tady srovnat stejně. Tady musím přidělat takový jakoby kopec potom nějaký umělej. OK, to já pak nějak vymyslím, jak to udělám. To teďka tady nebudu s váma řešit, abyste zbytečně jakoby tím, abych vás tím zbytečně nezdržoval. Takže takhle to uděláme tady. Ale nevím, jak mi to vyšlo. Takhle, ono to nemůže nevidět, jo, zase na druhou stranu si myslím. No, může to nevidět, počkat. Ono by to mohlo nevidět, kdybych to začal moc pozdě. Tak to samozřejmě nevíde. Takže nevíd to může. Takže nevíd to může a to určitě nechceme. Tak. Hop. Ale myslím, že to vyjde pěkně. Jo, myslím, že to vyjde pěkně. Jo, tak a tady bude takhle. Jo, to je dobrý, takhle to dobrý. Tady potom takhle vlastně udělám jakoby nějakou cestu ve formě těch stone bricků. To uděláme vlastně takhle, že tady bude potom takhle nějaký stone brick, možná to bude nějaký ještě hezčí, uvidíme. Takže tady takhle můžu vyházet. Tak.
tady vlastně všude už bude potom ten hrad. Tady všude takhle, jak vidíte, tak už bude hrad. Tady tady určitě nebude stone, ale budou tady stone bricky. Jo. Jo, jako jsem to naznačil, tady potom bude vlastně, pak bude dřevo. Tady tohle nevím, jestli mám úplně udělaný jako dobře. No, ono by to mělo být trošku jinak ještě. Ono by to mělo být, potřeboval tohle, no. Takhle, na čím já teďka přemýšlím, je to, že takhle vlastně ještě udělám. Hop. Tak já bych chtěl, aby to tady takhle nikde nelezlo, aby bylo vždycky vidět, jakoby, jak to říct, aby tam prostě nebylo vidět, že to končí na tom, no. Aby z jedné strany takhle vidíte, aby kdyby to takhle končilo z jedné strany, tak kdyby tady byla hlína, tak je to špatně. Aby prostě, že takhle to vypadá, že to jako končí na té ploše, a když to dám takhle, tak to vlastně vypadá, že to jde až úplně do té země, a to je přesně to, co já chci, takže to já pak budu muset všechno zkontrolovat tady. Tak. Tady by to vypadá, že to je už dobře. OK. No. Ty jo. A teďka bude práce tady s tímhle, s tou věží. Já bych se to nejraději pustil, ale ono je to fakt dost náročné, já bych to asi nezvládl tady jakoby takhle před kamerou, ale můžeme aspoň kousek zkusit teda, vy určitě přemlouváte. Tady vždycky jsou v rozích, si můžete všimnout, nebo tady v těch asi takhle tři kostky, raz, dva, tři, pak je takhle zasunutá kostka, která je stone brick a na sobě má dva stony, tak aby to trošku narušilo ten vzhled, je to určitě dobrý, vyplatí se to, takže ta přijde takhle sem a nad tím vlastně zase si stone brick, aby to jakoby zase ukázalo trošku, kde je vlastně ten strop, který je pomyslně tady, opticky tvořený právě díky těm stone brickům. Tady zase je to celý vyplněný stone brickama a zase vidíte, že tahle má stony, stejně jako tahle a to stejný tahle strana, tak je to vlastně po celé výšce té věže. Opakuje se to po, teďka nevím jestli čtyřech, nebo myslím, že čtyřech kostkách, nebo třech, teďka nevím. Raz, dva, tři, takhle. Takhle se to vlastně vyplní, takhle se tady dají tak, takhle. A tady je to zase úplně celý vyplněný, s tím, že tady jsou zase dva bloky. Stone brick a já už nemám stone brick, já jsem si ho vzal tak málo, opravdu. Opravdu, Jirko. Takže to si tady uděláme. Tak a teď si budeme pak ničit, že to je jedno. Takhle a takhle. Jo, takže takhle vypadá ta věž, jakoby ten základ nějaký. S tím, že můžeme zkusit ještě tu podlahu, která je udělaná lehce, úplně jednoduše ze světlého dřeva. Není na tom nic složitýho. Teďka nevím, jestli tady má být stone brick. OK. Tak mám tady, čirou náhodou. Tady se mi kope hrozně špatně s tím krumpáčem. On je fakt hrozně rychlej. Tak, tak, tak. A teďka, tady bude takhle všude dřevo. Jo, tady bude takhle všude dřevo, dáme sem torčku. Tady budou torčky vlastně takhle nad dveřima a tady budou torčky. Jo, tady jsou, super. S tím, že ty schody musí být udělaný zrcadlově, to znamená, tady takhle se vchází tudy a jde se pak takhle nahoru. A je to z toho důvodu, aby to vyšlo tak, aby se tady dalo projít. Kdybych to udělal ty schody z jiného pohledu, tak to pak nevychází nahoře, prostě nevyšlo by to. Je to vyzkoušený, takže se to musí dělat takhle, že se dojde úplně nakonec a vlastně otočím se zády a tady udělám dva takhle. Takže to bude takhle a tady budou takhle dva schody, schody, schody. Jo, a teďka tady by to mělo být zase, že, moment, tady vlastně nebude torčka, protože tady bude myslím to udělaný takhle, a tady bude zase schody, schody, a zase tady bude pevný blok. Pokud se teda nepletu, ale myslím si, že to mám správně, že to pamatuju dobře, protože ano, protože potom, aby ty schody vypadaly plně, tak se musí ze spodu samozřejmě vyplnit otočeníma schodama, jinak to nejpadá dobře. Jinak to určitě nejpadá dobře a to se musí dělat i tady. A ono by to potom právě nevyšlo. Ono by to potom právě nevyšlo, že tady by se nedalo projít. Tady se dá železo, respektive ty iron bary, tady ty, co jsou tady, tak se tady dá ještě na každou stranu potom železo, aby to vypadalo jako dveře. Možná se můžu dát i dveře do těch věží, určitě to nebude na škodu. S tím, že se tady udělá
okno v téhle výšce, takhle dva bloky, tak se udělá tady, protože no vlastně tady ta věž nebude. Ta nemá, ta je vlastně zasazená ve skále, takže ta tam nebude mít okno, ta bude mít až okno výš. Jo, jo, jo. Takhle a takhle se udělají schody po celé té výšce až úplně nahoru, aby byly prostě točitý. Tak jako je tomu tady u té první věže, kterou jsem stavil za kamerou, tak je to vlastně takhle. Tak jo, a je to furt, to je stejně, furt je to stejně, furt až se jde na tuhle výšku, tady se takhle celý otočí a vlastně zase se jde, jo, zase se jde od začátku, takhle se jde zase tady trošku jinak, takhle, a tady se jde zase trošku jinak, protože je to z toho důvodu, aby vám to vyšlo zase tady nahoře, no, já nevím, jak vám to říct, proč jsem to dělal, prostě je to z toho důvodu, aby takhle pěkně vyšlo. Takže to můžeme klidně zkusit aspoň část těch schodů nějak udělat. No takhle. Jo, já nemám dělat ten okraj, který musí být takhle vyplněný tady z toho. Já jsem to dělal tak, že jsem to takhle vyplnil celý. Ale to byla asi škoda, nebo to bylo možná chyba. Tady já to musím určitě skopat, protože už to nebude mít ve věži. Tady nám to zavazí v té věži. Takže to já určitě musím tady odstranit všechno. Tak. Tak, tady to takhle, tady to sedí, tady by to asi mělo být. Tohle vyhodím, tak. Tady ať se mi tady nic hlavně neobjevuje, takže to musím tady zadělat, to se pak bude stejně tam možná někdy v budoucnu kopat. A já jsem to dělal tak, že jsem si postavil celou tu věž, i v tom kreativu jsem tady dělal, že... A vlastně pak jsem do ní dělal až ty dekorativní doplňky a nevím, jestli to úplně dobře, no, ale asi jo, asi to je dobře. Takže takhle. Hop. Tady vlastně nebude nic, tady opak jenom okna, které nebudou nikam vidět. Ty si myslím, že by tam měly být. Aby to aspoň trošku zrušilo tu prázdnou stěnu, tady budou jako okna, které nebudou, budou zamřížovaný a vlastně nikam nepovedou, nebudou vidět vůbec nikam. Já si tady vyhodím ty, tady tyhle ty věci, které teďka nepotřebuji, jako jsou tyhle schody a tyhle ty halbloky, jako je hlína, která myslím, aha, tak kde mám hlínu? Jo, já tady nemám, vlastně tady má být hlína. Jo, já jsem ji všechno použil, OK. Takže takhle, no dost jsem s tím pohnul, s tím hradem, nebo snažím se teda aspoň. Tak doufám, že z toho budete mít radost. Všichni už jste mi o něj psali, kdy už bude konečně postavený, kdy už bude hotovej. Jo, tady takže tři jsou to, raz, dva, tři a pak jsou zase dva bloky. Normálního stonu, takže. Raz, dva, tři. Tady můžu takhle skočit tři a raz, dva. Tak, raz, dva, tři. A raz, dva. Takhle, super. Raz, dva. Takhle. A zase stone. To stejný je tady na té straně. Tak. Tak, super. Podle toho se vlastně potom poznají ty jednotlivý patra. A pomáhá to trošku celkovému tomu designu. Té věže. Teda aspoň si to myslím. Myslím si to. Tak. Tady potřebuju... Tak bych potřeboval skočit sem zase. Uva! Tak. Se povedlo. A tady to celý odkopat, protože tady to povede až úplně nahoru. Tak, OK. Hop. Jo. Takže já si proměním stone na stone brick. Tak. A tady vlastně víte, že už je podlaha. Že už vlastně je zase podlaha. Takže já s ním zkusím takhle dojít, když si dám do ruky ty schody, já jich podle mě mám málo, ale můžu to zkusit, takhle, tady bude takhle podlaha, a zase jenom dva, ne, takhle ne, Jirko, takhle ne, a je to vlastně kvůli tomu, aby to bylo točitý, tak vlastně proto i ta velikost je taková dle těch, té věže, a teď se jdu jenom ujistit, že i tam na té straně končí ta věž takhle na tomhle místě a ježiš, tady spadnu jasně. Ale mělo by to tak být, proto jsem to vlastně i tak celý dělal. Takže by to tak mělo být, aby se tady dalo takhle vylézt. Jo, končí tady na té zdáném místě, s tím, že tady takhle jsou ještě daný dole
bloky do L-ka, takže to mám otočený schody vlastně. Tady se tady udělání takhle. Tak, to je z toho důvodu, aby se tady dalo potom běhat dolů a nahoru, jinak by to nešlo vlastně. Takže z toho důvodu je to udělání takhle, tak, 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 tak. A jsme nahoře vlastně tady v tom dalším patře, kde to zase povede tady. Tady tím takhle směrem. Tak, to povede zase nahoru. No, čeká nás ještě hodně práce, nebo respektive mě čeká hodně práce, vás ani ne. Vy se máte na co těšit. Já se tady takhle postavím. Počkat, jo, super, to tam dám. Takhle dám, tady sem. Takhle. Tak, takhle by to mělo být už správně, celý. Jo, super. Tak jo, jedno pár to jsme udělali a já doufám, že vám takhle stačilo, aspoň jako ukázka. S tím, že jsme udělali tady pěkně, hop, ou, jsem se vám zabil, jo, já nemám to brnění, aha. S tím, že jsme udělali takhle jedno patro té věže, udělali jsme takhle schody tady k tomu, konečně tady budu moc běhat, nebudu se házet ty enderperly, na to jsem chtěl počkat na vás. A já za kamerou dostavím druhou věž. A budu livestreamovat, takže to určitě bude třeba na livestreamu, nebo aspoň nějaká těžba materiálu na to, co budu potřebovat, tak bude na livestreamu, takže se nemusíte bát a můžete se pak podívat na záznam. Tak jo, doufám, že vás ten díl bavil, doufám, že se vám to líbí a pokud ano, nezapomeňte dát like, budu za to opravdu moc rád. Vy z vás, kteří ještě třeba nemáte odběr, tak nezapomeňte dát odběr, za to budu taky moc rád. A těším se na vás u nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně a ahojda!